Možná si pamatujete, že před několika měsíci má Rockstar začal s GTA Plus dělat takový Game Pass a vydali třeba GTAčka na telefon zadarmo, pokud máte GTA Plus, ale tentokrát to trochu vylepšili a dostanete za to hry i na konzole. Já myslím, že se na to můžeme jít rovnou podívat. Jak můžete vidět, jsem na PlayStation Store a jsem na stránce GTA Plus. A jak můžete vidět, když na to kliknu, tak máte to za 159 Kč za měsíc, takže to není nic extra. A jako není to nějak extra drahý předplatný. Každopádně, co se týče věcí, které dostanete, tak máte tady shard karty, což je u Rockstaru taková klasika. Ale nově tady máte i docela zajímavé hry. Tou první teda GTA Trilogy. Což pokud na GTA Trilogy nějak nadáváte, tak už je to docela upravený. Takže už to není tak špatný, jak to bylo. Takže pokud se někdo nehráli starší GTAčka nebo se je chcete zopakovat, tak tohle se vám bude hodit. Ale kromě toho je tady o hodně zajímavější hra a to je Red Dead Redemption 1, což je docela dobrá hra, jsem ji teda ještě nehrál, ale určitě to teď vyzkouším, jak to je v tom GTA Plus. A pokud náhodou někdo nevíte, tak Red Dead Redemption 1 je až po Red Dead Redemption 2. Takže pokud se dohráli Red Dead Redemption 2, tak si myslím, že jedničku byste si určitě měli zahrát. Takže já si to určitě zahraju. A jako myslím si, že je dobrý, že Rockstar něco takového dělá a že to GTA Plus konečně bude aspoň k něčemu. Jako kromě toho dostanete každý měsíc třeba 500 000, takže to si myslím, že je taky docela dobrý, pokud se v GTAčku třeba nováček. A taky kromě toho dostanete i tuhle garáž, což je asi nejlepší garáž ve hře. Jako můžete mít 100 aut, má to teda 5 pater, ale můžete sám dát 100 aut. To znamená na každý patro 20 aut. A já si teda myslím, že GTA Plus se teď už docela vyplatí, jako hlavně se můžete odehrát ty hry, jo? Jako tohle není žádný promo na GTA Plus, ale myslím si, že teď už se docela vyplatí, takže můžete o tom když tak zapřemýšlet a myslím si, že Rockstar to hodně upravil. Každopádně nad čím vůbec přemýšlet nemusíte, tak je, aby se dali odběr, takže ho tam určitě dejte. A taky, kdyby se mi chtěli podpořit, tak mi můžete něco poslat přes tlačítko díky, nebo se stát členem. Členové se teď vidějí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.